Plně jinak, protože když, když si řekneš toho Lukáše třeba, že očisti si boty nebo nohy, nebo jak je to tam, a prach z nich na důkaz proti ním, tak to není myšlen jako, že by si opouštěl ty svý známý. A vlastně si je zrazoval.
Pappalotta, zöld az ablaka, gyere ki te tuba, rózsa, vár a viola. Zöld erdőben, zöld mezőben sétál egy madár. Micsoda madár! Kék a lába, zöld a szárnya, micsoda madár! Apart alatt, három varjuk a szár. Thank you.